Teď. Dobrý den všem, přeji vám. Dobrý den, ráno, večer, to je jedno, kdy nás posloucháte. V každém případě vás vítám u dalších hovorů o ničem. A mám dalšího vzácného hosta, už druhého dneska. Mým hostem je pan Jan Houdek. Dobrý večer. Krásný dobrý den, krásný dobrý večer všem posluchačům i vám. Pan Houdek má jedno zvláštní prvenství. Ono to ještě neví. Já mu to ale řeknu. Vy jste byl první, kdo reagoval rychle a požádal mě, to už jste 69. host, ale požádal mě o to, jestli by nemohl také současně hovoru o ničem. A já to samozřejmě s radostí přijmu. Takže moc krát děkuju. Je to krásný, já děkuji, že tady můžu být. Mně se hrozně líbilo právě to, že to je o ničem a většina mých rozhovorů přes celý den, celý týden a celý roky je vlastně vždycky o ničem. Takže jsem rád, že se můžeme bavit celkově bez něčeho, jenom tak lidsky. To se mi právě líbilo. Z toho mám strašnou radost, protože kromě jiného mohu vynechat i první otázku, proč jste se rozhodl Přesně. přijmout. A to je krásné. Jestliže hovoříte o tom, že vlastně vaše práce, předpokládám, i váš život je vlastně celý o něčem, čemu se věnujete, Honzo? Ono toho bude možná trošku víc skrz ty roky, ale to, co mě živí poslední dobu, je koučování a jsem zaměřený na hledání sebe sama. Takže potažmo, pokud jste víc spirituální, dá se to řešit jako smysl života a nebo prostě kariérní výseč, kariérní cesta, ale je to víc. Řídím jeden projekt, napsal jsem knihu a zakládáme teď firmu. Vlastně jako většina, je to spousta věcí, dá se říct. Kdy jste našel sám sebe? Už jste našel sám sebe a kdy? Je to zajímavý, já jsem původně našel sám sebe hodně brzo, zhruba asi někdy 9, 10 letech, ale tenkrát dávám na to úvozovky, pokud jste se ptal na to, kdy jsem našel sám sebe, tenkrát jsem si myslel, nebo jsem chtěl být právník, a právnickou školu jsem taky studoval, ale to, že jsem našel sám sebe podle toho, v co věřím, je zhruba v 20 letech. Takže to je odpověď na vaši otázku. Předpokládám, že když jste našel sám sebe, tak v těch 20 letech, protože v těch 9 je to ještě relativně brzy, tak jste si uvědomil, že ti ostatní asi sami sebe ještě nenašli. Proto tam bylo i to rozhodnutí jim pomáhat dosáhnout toho, co jste našel vy. Je to tak, nebo se pletu? Spíš je to úplně naopak a to je možná to zajímavé, protože já už jsem dřív vnímal ty lidi, kteří naopak sebe už našli. A díky té zkušenosti, možná to k něčemu dokážu přirovnat, a těžko říct, třeba na něco přijdu, ale už na té základní škole jsem viděl ty lidi, kteří přesně vědí, co chtějí dělat zbytek svého života. A ty lidi tady můžu jmenovat. A skrz ty roky jsem těch lidí viděl víc. A ono to je opravdu poznat, když víte to, co dělá ve svém životě, tak je to krásně vidět. Je to krásně vidět na očích, je to krásně vidět z toho, jak ten člověk se vyjadřuje, je to krásně vidět z toho, co ten člověk koná. A to je to, co mě přimělo, protože já jsem to v té době neměl, a nebo jsem to měl, ale bylo to tak nějak jakoby umělý, když to tak řeknu. A až potom postupem času jsem si uvědomoval, že to pravý je úplně jiný, jinak to vypadá. A takhle jsem se k tomu dostal vlastně. Takže já už jsem to nacházel v průběhu těch letech dřív. Vnímáte, vy jste na začátku zmínil i ten duchovní aspekt vlastně, vnímáte například nebo vidíte například auru jako energetické pole kolem lidí? To je zajímavá otázka. To je jeden z důvodů, proč jsem tady chtěl být, protože vím, že ty, na ty otázky se nedokážu připravit a tady jsem strašně rád. Dovolil bych si tvrdit, že jo, ale je to něco, co není vědou úplně popsaný, takže je to vždycky takový, že někdo mi řekne, že to je úplná blbost, že to je možný vidět, ale reálně dovolím si tvrdit, že jo. Ale není to aura, jo? Záleží, jestli auru člověk představí jako něco, co jde okolo toho člověka jako nějaký částice, nějaký energie, a to ne, že jo. To se nejsem jako přehnaně spirituální určitě, ani nejsem celkově jako spirituální člověk nějak hodně. Ale
je to vidět z té energie, z toho energie toho člověka, jo, ale není to něco, co je jako externí, ale jako kdyby ta interní energie se projevovala navenek, jo, ale nechci být přenajmenovaný spirituální, takže takhle je to pochopitelné. Určitě, pro mě určitě. Já se na to ptám z toho důvodu, že vlastně já jsem zažil dvakrát nebo třikrát v životě nirvánu, ale zažil jsem ji vlastně vždycky předtím, než jsem vůbec věděl, co to je. To znamená, vracím se k vašim 9 letům, protože já jsem o malinko starší než vy. Jsem narozený v 71. roce a vlastně v té době nebyl standardně dostupné knihy tohoto typu. Ale já jsem to zažil a zpětně s odstupem nějakých 15 let, možná 10, 12, tak jsem vlastně zjistil, co to bylo. Měl jste něco obdobného, protože vy už jste se narodil v době, kdy už ty věci dostupné byly, ale nacházel jste třeba ty lidi, o kterých jste mluvil, třeba i v rámci rodiny, nebo to bylo spíš jakoby mimo tu rodinu? Tohle to bylo absolutně mimo rodinu. Tady si neuvědomuji jediného člověka v mé rodině, ani na mě tak nikdo tak na mě nepůsobí z mojí rodiny, takže to bylo vždycky mimo rodinu. Spíš to bylo kamarádi, v dětství tábor, školy a takhle, ale nikdy ne v rodině. Vy jste se narodil už po roce 89? Ano. I když tak možná nevypadám, tak jsem relativně mladý. To znamená, vlastně jste nezažil a tu dobu před Ne. rokem 89. A jak děláte dlouho tu práci, o které teď mluvíme? Děláte ji už jakoby několik let? Tohle Déle přes než 4 pět? roky. 3 roky. Přes 4. To 4. znamená, vy jste 4 ji plus. musel začít těsně před covidem. Nebo v době covidu dokonce. Myslím si, že v té době to lehce začínalo a nejsem si úplně jistý. Já se ptám z toho důvodu, jestli máte možnost porovnat vlastně ve své práci tu dobu před a po covidovou. Teoreticky jo, protože ono se to trošku dělí na dobu, kdy jsem měl výcvik jako koučovací a na dobu předtím. A ta doba předtím bylo to rozdílný, určitě to bylo rozdílný, protože samozřejmě s covidem život přecházel víc do toho onlineového prostoru a práce lidí, jako jsem já, když to řeknu, jako jsem já, jako ta práce, kterou dělám, nebo to konkrétní zaměření, není něco, čeho by bylo hodně. A je to hodně těžké uchopit. Ale víc tam ty lidi, jelikož měli víc prostor sami na sebe a méně se stýkali s lidma, tak začali víc přemýšlet. A ono to je asi o pozornosti. Ono pozornost v lidském životě je strašně důležitá. A tím, jak se ta pozornost omezila na ten prostor, na ten domácí většinou, ten covidový, tak lidi začali přemýšlet víc nad sebou, měli na sebe víc čas a možná díky tomu začali víc řešit. Takže to je možná ten, to je jako to, co se hodně změnilo, když řešíme tady covid a před covidem a po covidu, nebo v průběhu. Já myslím, že vy, když jste byl úplně malý, takže začaly první komunikační nástroje na bázi internetu. To znamená ten Skype Určitě. byl a podobné věci, které vlastně já, když jsem začínal, tak jsem dostal psací stroj a kalkulačku. Ale přesto, že ty nástroje už pak existovaly, tak se vlastně nikdy nepoužívaly. Nebo takhle, používali se k práci úplně minimálně. COVID to změnil ze dne na den, ale vy už jste byl vlastně ze školy pryč. Já totiž narážím na to, a děti ještě asi školou povinné nemáte ani, předpokládám. Takže má otázka zněla, jestli si myslíte, jestli byl v době covidu, co byl jakoby klíčový problém, co se týká třeba té komunikace. Jo? Já když to a vemu z pohledu dcery, která byla vlastně na střední škole, tak jak děti, tak učitelé ze dne na den museli přepnout. Ale za celé 2 roky vlastně mnozí učitelé se nenaučili s tím pracovat, protože se nezeptali svých studentů, jak to udělat. Protože prostě oni jsou učitelé, tak se přece nebudou ptát. Směřuju k tomu, k otázce, kterou dávám relativně často, jestli si myslíte, že důležitější jsou otázky nebo odpovědi. Pro vás speciálně. Pro mě speciálně jsou důležitější otázky, protože
otázky jsou to, co je ten počátek. To je ten tvůrce té energie. Jo, když to takhle řeknu. Když bez otázky není odpověď. Takže a jenom lidi, kteří čas jenom tvoří odpovědi uměle, tak to nemá takový efekt, jako když někdo má vyloženě ten zájem na tu získat tu odpověď. Takže pro mě je určitě důležitější otázka. Kolik času trávíte nad tím, abyste dokázal definovat otázku? Třeba já jsem dělal 5 let v japonské korporaci a v tom Japonsku je běžná metodologie pěti proč. Nevím, jestli to znáte, five time why. Je to psychologický vlastně nástroj, velmi depresivní pro mě, když jsem tázám, nikdy jsem ho nepoužíval, nemám ho rád. A musím říct, že jsem si odechl, když jsem odešel z té korporace a poprvé jsem stál na pódiu a řekl jsem větu, proč bych se měl ptát pětkrát proč, když se mohu jednou zeptat dobře? Věnujete té otázce, té definici té otázky hodně času? Zrovna dneska jsem měl klienta a je důležité říct, že každý posluchač potřebuje jiný typ otázky, i když ta otázka má stejný cíl. Takže je hodně důležitý vědět, k komu ten člověk mluví. Ono to je prakticky jako základ marketingu, takže jako určitě, jenom je tam důležitý to vědomí a ta znalost toho publika nebo toho jednotlivého klienta. Takže určitě jo. Jenom občas je to hodně těžší, protože každý jsme jiný a pokud třeba s tím člověkem se bavíte jenom chvíli, tak ještě nevíte, jaká otázka na něj bude působit nebo jaká otázka vás s co největší efektivitou dovede k tomu cíli, který potřebujete. Takže občas je důležitý, jako pětkrát je asi hodně, ale pokud nedostanete se k tomu cíli, tou jednou otázkou, tak ji jako redefinovat znovu a zeptat se trošku jiným stylem, nebo zapůsobit na jiný spektrum mozku toho člověka, kterého se ptáte. Doufám, že to odpovídáte na tu otázku, kterou jste měl. Určitě. A já bych měl druhou, která souvisí s tou vaší školou a zároveň s tou právničinou vlastně, kterou jste studoval. Učili vás se ptát. Pamatujete si, že někdy ve škole by vás někdo učil ptát, ne odpovídat, ale ptát? Ne. A je to strašná chyba, že jo, jako Čero? všeobecně i v rámci mezilidských vztahů, jako tam je to všechno jenom o tom střílet odpovědi a není o tom se ptát, takže Proč si určitě. myslíte, že to tak je? To je celkový nastavení společnosti, tohle se my jsme nastavili na to, aby jsme vždycky znali odpovědi na všechno a není to lidský prostě, všeobecně celý ten systém, já nechci tady asi do toho slova úplně zabrušovat, nebo možná chci, těžko říct, ale ten systém je nelidský, je starý a je to na základě jaký továrny, dejme tomu, jo, to asi možná Marie Terezie, manufaktury, možná to je díky tomu, možná kvůli tomu, že ten systém je zastaralý a ta lidskost z toho prostě vyprchala a pro lidskost jsou otázky důležitý. Já se vrátím k tomu otázku, k tomu slovu starý, který jste použil několikrát. V rámci té mojí práce vy o ní vlastně nic nevíte, jo? Protože my jsme se nějak nepředstavili, teď se asi vidíme a poprvé já vlastně 11 let a budu svět bez odpadu a plýtvání. Dnes to mám lidi ve 118 zemích a proto i dneska vlastně zůstávám třeba přes noc v práci a tak dále, protože zítra ráno hned mám jednání v Japonsku a musím to stíhat. Ale co jsem se chtěl zeptat, nemyslíte si, že naopak ta historie nabízí tu možnost té změny? Já netvrdím, že systém není špatný, s tím naprosto s vámi souhlasím. Osobně si myslím, že třeba vzdělávací systém vychovává komponenty systému, ne lidi. A když se mění ta potřeba toho systému, tak najednou se nevychovávají inženýři a dělníci a pak se budou vychovávat, jim já, koudeři třeba, nebo já nevím, jak se jmenují. Ale já jsem si vzpomněl na jedno zajímavé video, jmenovalo se Primitivové. Dá se najít na YouTube, ale já jsem ho trošku ztratil. Nevím úplně přesně, kde je. To bylo asi minutové nebo a dvouminutové video, kde byly záběry na nějaké domorodce, opravdu domorodce, domorodce, to znamená někde v džungli. Tam bylo. Neznají války, nemají vězení, nemají peníze a tak dále. Celá řada. A na konci to končilo otázkou, a těm říkáme primitivové. Já totiž proč to zmiňuju, protože
Já jsem zjistil, že v rámci té své práce, toho Industry 5.0, kterou jsem vytvořil, já jdu zpátky ke kořenům. Protože v těch kořenů ty odpovědi často byly. Vemte si, jestliže staří Římaní stavěli silnice bez GPS, bez navigací a tak dále. Ty římské silnice furt stojí. Když se kouknete na naše dálnice a silnice, tak zjistíte, že stojí pár let a pak se znovu musí opravovat a tak dále. Takže ono možná ten návrat k těm kořenům je strašně důležitý. Je otázka jenom, jak hluboko jsme ochotní jít. Jak hluboko jste ochotný jít vy? Abyste našel vlastně v těch kořenech, v tom, co ti naši předci a jejich předci a tak dále, vlastně ten systém nebyl celou dobu špatný. On se převrací, zrychluje, převrací a standardně je a je hodně nemocný, tak když to řeknu. Ono je důležité, že já jsem řekl starý, ale řekl jsem Marie Terezie a tím jsem skončil jako Marie Terezie a říkal jsem, že to, co je předtím, je Jasný, jasný. špatný. Jo. A proti tomu, co je předtím, naopak, mně se tam to strašně líbí. A líbí se mi to, že já teď ani nevím, kde to konkrétně je, ale někde jste Indonésie a vím, že tam jsou právě takhle jako úplně původní kmeny a jako to lidstvo tam nezasahujeme do nich. A mně se strašně líbí, protože oni fakt nejsou ovlivněni těma válkama, jak jste říkal, tímhle s tím vším, co jsme budovali celý ty roky. A my jsme tím hodně ovlivněni jako lidstvo tady ve střední Evropě a hodně nás to ovlivňuje. A ten návrat k tomu pořád, že vznikají komunity, které se chtějí navrátit úplně k počátku a z části to je dobře, z části to je špatně, ale je to velká filozofie vlastně, jestli vůbec to je dobře nebo jestli to je špatně a je to velký téma tohle. Ono není tak dlouho, tak půl roku vlastně, tak se objevila zpráva a myslím, že to byla zrovna Indonésie, že některý okres nebo prostě oblast, tak žádají vládu, aby vlastně zrušili dosah signálu komunikačního. Aby skutečně mohli žít tak, jako chtějí. V Americe máme Amiše vlastně, kteří v těch svých oblastech také vlastně žijí jakoby hodně postaru. Myslím si, že mnozí z nás by s tím měli problémy. Já osobně s technologiemi problémy nemám. Od těch 90. let já jsem o nich psal, informoval jsem, vždycky pro mě byly nástroje. Sám víte, že slovo robot vzniklo v Čechách. Co je zajímavé, dneska jsem dával dvě ankety na LinkedInu. Jedna zněla, kdy vzniklo slovo robot, a druhá, v které zemi. Vždycky byly čtyři odpovědi. Je velmi zvláštní, když přednáším odborníkům na robotiku. Vůbec neví, nemají představu. Někteří říkají Američka, někteří říkají Japonci, někteří říkají před válkou, jiní a po válce. Je to velmi zvláštní, jak je ta lidská paměť vlastně ovlivnitelná a do určité míry krátká, protože jsme si zvykli na to, a to bude další otázka na vás, my jsme si zvykli na to, že dostaneme od někoho nebo od něčeho odpověď. Dřív jsem šel do kostela, když jsem měl problém, a zeptal jsem se Boha, on mi dal nějakou odpověď zprostředkovanou a já byl spokojený dneska. Co říkáte třeba na nové Apple, ty nové, já nevím, jak se to jmenuje, ty nové Apple virtuální brýle vlastně, které byly teď představeny a vlastně kombinují tu realitu s tou umělou realitou nebo s tou virtuální realitou. Co si myslíte o takovýchto věcech, které přichází a ovlivňují vlastně ty naše životy? Myslíte si, že by je třeba, že by třeba ve své práci byste je dokázal použít při práci s klienty? Tak to rozhodně ne. Pokud tohle z toho otázku jenom využijeme takhle, zkráceně, tak ne. Pokud se jako bavíme konkrétně, jestli jsme Apple Vision Pro, Jo, nejsem si myslím jistý, nějak, tak se to jestli, jmenuje. Jo, tam se jmenuje. jo, ale víme, o čem se bavíme, tak to zakrývá celý oči. A oči Ne, ono je jsou skrz to vidět, ono je komunikačně. skrz to vidět, ono je skrz to vidět. Já nevím, jestli Jo? vy vidíte dovnitř, ale zevnitř vidí ven teda. To Oni si jo, to ale můžou mě jde právě o to, že nastavit. já nevidím toho druhého člověka. To je ten problém. Aha. A komunikačně je to neskutečně důležité vidět oči toho člověka. Takže v rámci mojí práce určitě ne. Ale v rámci technologií je to vždycky nějaký nástroj. Jo? Pořád to nějak ovlivňuje naši pravdu, jako to vědomí, který máme, tu pravdu, ve kterými žijeme. Protože že jo, umělý inteligence, všechno to má nějaký data, který ne vždycky musí být správný a ovlivňuje to, co my přijímáme. Potom záleží, co si pamatujeme a potom, jak to ovlivní další generace.
mojí práci to určitě nepoužiju, ale zároveň to beru jako nástroj, něco, co se dá na určitý věci použít, něco, co může být prospěšný, jenom se to musí, nesmí to být jako já nevím, generální zdroj informací. Jo, jenom je důležité prostě k tomu přistupovat zdravě. Asi to je to důležité, co bych chtěl říct. Vnímáte, že to chování klientů, se kterými pracujete, že ovlivnila právě ta přítomnost, právě ta neschopnost nastavit si tu hranici, kdy ten stroj, řeknu třeba smartphone, přestává být nástrojem a začíná být pánem toho člověka, to znamená, začíná ho řídit. Krásně to říkáte, protože bohužel jo. A zažívám to denně, protože lidi už nemají jako asi energii nebo chuť vyhledávat informace sami a mít kritické myšlení. Už si pomalu zvykáme na to, že máme jeden nástroj, který vyřeší úplně všechno, jako ať je to ChatGPT nebo od Google, teď umělá inteligence, to je úplně jedno. Ale že to nám odpoví úplně všechny otázky na všechny, nebo že nám to všechny odpoví na všechny otázky, které máme. A už lidi přestávají jako určitým způsobem přemýšlet nad tím. A tím moje práce teda trošku umírá, jako ve velkých uvozovkách umírá, ale lidi si fakt myslejí asi, nebo i tak začínají myslet, že tohle to potom vyřeší úplně veškeré problémy. Je to smutný. Takže jo. Všiml jste si toho, abyste to teď několikrát zmínil v tom samotném hovoru, že vlastně ta umělá inteligence neklade otázky. Ona jenom odpovídá. A zároveň je to asi měsíc zpátky, kdy vlastně oznámil, myslím, že OpenAI nebo někdo takový, kdo stojí za tím vývojem, tak oznámil, že spustil paměť umělé inteligence. Ona do té doby neměla paměť. Ona si pamatovala váš aktuální chat, ale když jste přišel znovu, tak už se ho nepamatovala. Mnoho lidí ani neví, že vlastně ta umělá inteligence, nebo téměř žádná, včetně Google Barda a těch ostatních, vlastně nemá celkový přístup na internet, ale jenom na určitou omezenou skupinu vlastně informací, které jej někdo zadá. To znamená, je úplně to nejmenší, aby zadal informace třeba špatné. Jo. Krásným příkladem je takové té závislost na GPS-kách v autech. Nevím, jestli víte, ale existuje už dokonce GPS hacking, který poprvé byl užit u letadel. Jo, oni vlastně ho jakoby mu dají špatný koordináty. Takže a velice nebezpečná záležitost, teď nevím, jak se to jmenuje. Ale já se chci zeptat na jinou věc. Zažil byste sám na sobě závislost na nějaké digitální technologii, kterou byste si uvědomil, že jste závislí, že jste prostě drogově závislí na digitálním něčem? Vědomě, jakože vyloženě vědomě ne, že bych si uvědomoval, já nevím, když bych měl závislost na alkoholu, kterou nemám, a viděl bych, že to vyloženě ovlivňuje můj život do té míry, že to je nezdravý, tak takhle ne. Ale třeba zrovna GPSky asi jo, protože ale zase to je na typu paměti. Já nemám ten typ paměti, kde bych si pamatoval přesně tohle, to, nevím, když jsem vyrůstal ve Středočeském kraji, tak si nepamatuju prostě ty vesnice. Jsem schopný tam dorazit, ale nepamatuju si názvy a pro mě je jednodušší potom si jako zadat do GPSky ten název a tu cestu již třeba znám. Takže z určitý míry asi jo, co se týká GPSek, ale jinak v rámci technologií třeba naopak od mé generace nemám závislost na mobilu a to umělé inteligence používám jako prakticky minimálně. Asi jsem trošku závislý v rámci své práce na onlineovém prostoru, tím pádem na věcech, jako je Zoom nebo Google Meet a takhle, ale to není, to je pro mě nástroj. To není, že bych to nutně potřeboval, jenom je to spousta lidí z celé České republiky. Ale to je odpověď. Což znamená, vy jste v tom digitálním prostoru jste hlavně tvůrcem než konzumentem. Přesně tak. Já proč jsem se ptal na tu závislost? Já jsem byl závislý, když mi bylo 48, tak byl update Androida vlastně, kterýho jsem měl a otevřela se tam ta funkce user interface, to znamená jakoby sledování času, který na tom trávíte. A jedna z věcí, která byla, že to počítalo, kolikrát jste ho odemkl za den. Jsem odemkl 367krát. Hodně. Okamžik jsem si řekl, a Michal, ty jsi závislý,
Udělal jsem věc, kterou dneska nemohou všichni udělat, někteří z nás ano. Já jsem šel do skříně a vytáhl jsem tenhle přístroj. Nokia 6310i, co je zajímavé, to je jediný přístroj v historii mobilních telefonů, jediný, který dokázal být 3 roky a po sobě nejlepším business telefonem světa. Žádný jiný už to nikdy nedokázal. Já jsem ho měl 15 let, to je můj telefon, měl jsem ho a 15 let v krabici. Pak jsem si řekl, dobře, tak když ho dokážu zapnout, tak ho budu 3 měsíce užívat. Já jsem ho po těch 15 letech zapnul, on měl 80% baterie. To je krásný, jo. Skutečně jsem ho užíval 3 měsíce, ale zajímavé bylo to, od té doby mnoho lidí nazývá tyhle telefony hloupými. Já ho nazývám moudrým. On ten je chytrý a tenhle je moudrý. Protože on mě za měsíc mě naučil, co mě způsobilo závislost právě na tom mobilu. A to je otázka na vás. Co si myslíte, že způsobuje závislost uživatele na smartphonu? Ono je to obecně na většině chytrých zařízení, ale ten smartphone je prostě takový nejběžnější. Co si myslíte, že způsobuje tu závislost? Já jsem byl strašně překvapený, já jsem to netušil. Já už jsem to slovo použil dneska. Podle mě takhle na první dobrou je to pozornost. A to je to, že ty mobily přestaly být nástrojem, něčím, co používáme za určitým cílem, jako kladivo, že tam bude ležet do té doby, dokud ho nebudeme chtít použít. Ale stali se něčím, co nám tu pozornost jako bere samo od sebe. To, že ten mobil se prostě zapne, udělá notifikace, zvuky dělá, všechny tyhle ty věci, jenom tu pozornost vědomě bere a pravidelně. Pro mě to je tohle. Nevím, teď podle vaší reakce, co si myslíte? Víte, co je zajímavé? Tuhle tu informaci já jsem dával nějakým 5-10 tisícům lidí už. Ani jeden z nich neodpověděl správně. Vy ano. Oni říkali obsah, internet a tak dále. Ale skutečně je to to, že si to vyžádá vaší pozornost a tu si to žádá prostřednictvím notifikací. Každá aplikace nebo většina aplikací vlastně může notifikovat 3 způsoby. Vybrat se zvuk, obraz, což znamená, já v té době, když jsem tohle objevil, tak jsem tam měl 167 aplikací, co je zajímavé. Neexistuje aplikace na vypnutí těchto notifikací, když to teda nepřepnete do flight módu, do leteckého módu, což nechcete, protože chcete být. Takže já jsem strávil čas, abych vypnul všechny. Kromě standardního zavolání, ne internetového, a standardní SMSky. Zajímavost, v té době, když jsem objevil tu svoji závislost, tak z toho počítadla z těch 100%, já nevím, z čeho to a počítá, ale prostě byla a je nějakých 100%, tak jsem měl 87% jsem prostě využil. Dneska využívám 3. Protože přesně to kladivo stalo se kladivem a já ho vemu do ruky, když já považuji za vhodné. Nikdy jindy. A co je zvláštní, že i takovouhle jednoduchou věc lidé vlastně chtějí učit. Jo, tak, jako já můžu jenom souhlasit, že jo, protože jsem se narodil později a já jsem se narodil v době, kdy začala trošku jiná válka než fyzická válka, ale válka o pozornost. A jsem tím hodně ovlivněný. A jelikož jsem z generace, která to používá hodně často, tak to vidím. A vidím lidi, jako když jedu v MHDčku, když jsem jel sem, aby jsme dali ten rozhovor. Všichni jedou mobily, že jo, ale všude běhají reklamy, všechno možné. A je to fakt jenom válka o pozornost. Vyloženě prostě válka. Takže co mám říct? Zajímavě řečeno, určitě bych se k tomuhle tématu rád vrátil, protože to téma je důležité, ono souvisí i s cyber security a dalšími věcmi, protože když se koukneme kolem sebe, tak je spoustu obrů, já říkám všem těm a velkým vládám a korporacím a Elonu Muskovi a tak dále, říkám obři, ono je to jednodušší. Vlastně tak nás tlačí do té digitalizace, oni říkají, aby jsme vlastně digitalizovali. Já končím většinu svých přednášek takovým slajdem, který je vlastně černý, kde říkám, že to poslední, co ještě zbývá digitalizovat, je člověk. Ale když ho digitalizujeme, tak vlastně náš domov bude černá díra, protože data nepotřebují světlo. A protože jsem logistik, tak znám třeba sklady, kde skutečně nesvítí světlo, protože ty roboti to nepotřebují. Jo? Říká se tomu opravdu black warehouses, dokonce existuje black productions.
které se otestovávají. A já nechci žít na dně černé díry. Proto si myslím, že to, a teď je to otázka na vás, podle mého člověk ztratil člověka jako takového, tu humánní část, která je zevnitř, vyměnil ji za tu digitální, která je venku. Pak to může být jako v tom Matrixu, že se probudíme a budeme v té vaně plné nějaké kapaliny a budeme mít do sebe ty hadičky. Vy pomáháte lidem, předpokládám, že i společnostem, nacházet znovu toho člověka uvnitř? No, vlastně úplně přesně. Jaké jsou reakce, když ti lidé se najdou? Asi Vím, se že to budou nejde úplně. různé, jo, ale... Ono se to nejde asi úplně představit, ale jak to popsat? Ono, my jsme trošku zvyklí, ono se asi týká těch technologií, na určitý způsob jako vyjadřování, určitý způsob reakcí a možná to je přesně jako sociální sítě a takhle. Ale jakmile se ten člověk vrátí sám k sobě, nebo spíš sám sebe najde, já nevím, jestli jako zároveň mě hrozně fascinuje lidský vyjadřování a to, že máme jako určitý soubor slov a mně se hodně těžko popisují lidské emoce v tom souboru slov, který jako my máme. Ale něco mám jako štěstí říct, anebo životní naplnění, jo, ale jenom takový jako, tohle to je něco, co se prodává, tyhle si slova, které já jako používám, ale to upřímný, jak to říct, já nevím, jestli přesně chápete to, co se snažím vyjádřit teďko. A třeba vám pomohu, já po tomhle rozhovoru vám přepošlu a nazdílím rozhovor s Carl Gustavem Jungem. Je to rok 1959. Dneska byste řekl, že to je podcast, udělal ho britská BBC, on mluví krásnou angličtinou s takovým lehkým německým přízvukem. A on celé to hodinové interview, které všem, kdo rozumí anglicky, doporučuji si poslechnout do poslední minuty, protože v té poslední minutě pronese větu "The man cannot live meaningless life." Já jsem ji zaslechl vlastně 5 let, už jsem dělal to, co dělám a uvědomil jsem si, že jsem našel a teď je možná ten a výraz, ten smysl toho života. Protože to je právě to, já mám okamžiky, které mě třeba zbudí ze spaní a musím stát a tak dále a vždycky tomu říkám, že si připadám jako ten Newton, když mu spadlo na hlavu to jablko. Nejenom, že mě probudí, ale já si uvědomím, co je třeba udělat na to, aby to fungovalo. Jo? A takových kolik, tak jsem vlastně, aby myslel název, ten Industry 5.0 a nástroje a podobné věci. A já si myslím, že to je přesně to, co vlastně vy musíte vidět v té energii, v těch očích těch lidí, kteří do té doby byli do určité míry mrtvé a najednou v nich uvidíte to, co jste tam probudil. Je to ten důvod, proč to děláte? Já bych řekl jenom jo, ale chtěl bych to rozvést, ale přesně tak, protože jelikož jsem to viděl dřív u lidí, který to získali nějakým způsobem sami, nebo se tak narodili a měli ideální prostředí na toto získat, tak mě hrozně fascinoval ten proces, jak to získali, jak to jako dát ostatním lidem. A právě jak jsem říkal, že jsem to začal dělat někdy lehce před covidem, tak já jsem jako profesionálně, dejme tomu, a tak už jsem začínal dřív, já jsem si to vědomil hodně později, já jsem to začínal dělat už na základní škole, ale ne vědomě a nedělal jsem to jako business. A učil jsem se prostě, jakým způsobem tomu, co lidi hledají. A no, takže ve zkratce bych řekl, jo, jenom si je potřebuji to dál jako rozšířit. Takže jo. Což je fantastický, jo, protože já si myslím, že kromě jiného i díky covidu, proto jsem se ptal na ten covid, jo, protože pro mě a ten covid otevřel spoustu brán, nejenom těch negativních, samozřejmě, když si odmyslíme ty zemřelé, jo, to je třeba říci, kterých je mi všech líto. A samozřejmě by bylo lepší, aby tu byli s námi dál. Tak ale vlastně napomohlo otevírat ty oči. To, co vy jste zmínil už na začátku toho hovoru, jste zmínil vlastně, že ti lidé se mění, že začínají nacházet nebo cítit i tu potřebu, že ten smysl jim schází, že potřebují něco najít, že potřebují najít sami sebe. Jo. Což je fascinující, protože vy to nacházíte vlastně v době, kdy máte, když jste o půlku mladší než já, v době, kdy já řeknu, já jsem tamhle myl nádobí někde nebo dělal v ocelárně, tak vy už vlastně dostáváte ty myšlenky a já si myslím, že k tomu ten COVID napomohl. Jo, že byl prostě takovým,
iniciátorem a já jsem měl nejmladšího vlastně mluvčího v těchto hovorech 14 let. Jo, a chci jít ještě hlouběji, když mi který rodič svěří své dítko samozřejmě. Protože si myslím, že to, co děláte, je strašně důležité a je důležité to šířit, protože ti lidé se spojit dokáží. Obři to nikdy neudělají, obři vždycky budou proti sobě, ale ti lidé to dokáží. A jenom já bych vás rád upozornil, že máme méně než 4 minuty, jo. Máme 3 minuty asi 50. Co vám chci říct, že já nevím, jestli máte nějaký titul na vizitce. Já tam jeden mám tam titul Human, nic jiného. A můžu vám říct, že to je nejsilnější titul, jaký jsem kdy měl. Měl jsem tam i prezident a podobně, různí manažeři. Ale nikdy nebyl tak silný jako tenhle. A teď, když to říkám, tak mám husí kůži. Ale co chci říct, ode dneška máte, jestliže už nějaký máte, tak k němu máte další titul. Vy jste o ničemos. To je člověk, který absolvoval hovor o ničem. A zmiňuji to proto, že my teď vytváříme něco, co nazýváme Profusion Akademie. Profusion je jaký zvláštní anglický a výraz, on vlastně znamená dva protiklady. Znamená nedostatek i přebytek. A což znamená vlastně svým způsobem to zapadá do toho konceptu. A já bych strašně rád, aby lidi jako vy tam s těmi druhými sdíleli ty informace, aby to byla ta škola, aby ti lidé přicházeli a vlastně hledali nás, hledali sami sebe, a nacházeli sami sebe, protože je jediná osoba, která je odpovědná za budoucnost svojí. A tu každý vidí v zrcadle. Takže máme poslední 2 minuty. Co byste chtěli ještě říct si nakonec? Jednu hodně důležitou věc, a vy jste ji trošku narazil, to, proč já dělám tuhle práci, není COVID. A spousta lidí se začíná hledat až po nějaký zásadní životní situaci. A nebo až po spoustu letech. Já jsem se zaměřil na mladý lidi původně, protože vím, že je potřeba hledat sám sebe a ten smysl hodně brzo. Protože někteří jsou nešťastní a potom už to blbě dělá. Když máte rodinu a máte děti, tak potom je těžký začít všechno měnit. Takže důležité začínat od mladého věku. Ale spousta lidí začíná až hodně pozdě. A já jsem taky zažil hodně zásadní situace ve svém životě. To vlastně na to nemáme čas za ty 2 minuty, která mě změnila. Tak chtěl něco říct? Jenom hovory o ničem se žádnými hosty nechci, aby byl posledním. To znamená, určitě bych rád, aby jsme měli další, protože z toho, jak jsme spolu mluvili, tak to uteklo. Uteklo to jako voda a to je pro mě znamení, že jsme nevyplýtvali ani sekundu, ani vteřinu toho života a ten čas je jediný aspekt, vlastně, který my nemůžeme vrátit. Takže a když k těm mladým, a máte i starší klienty tedy? Mám a měl jsem i na začátku. Můj rekord je 67 let, což je Hezký. zvláštní, protože na to dřív jsem ještě měl vlasy a neměl jsem vousy, takže jsem vypadal hodně mladě a věřila mi paní, který byl 67 let. Jo, ale teď už jsou primárně jenom starší, protože mladí paradoxně o to nemají zájem. A to je to zase o boji o pozornost, jo, ale zase vidím less than a minute, takže... Tak, já bych vám chtěl poděkovat za to, že jste se účastnil. Popřát vám i všem ostatním krásný den bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách. Pevné zdraví a svobodu. A zůstaňte takový, jaký jste. Zůstaňte člověkem. A moc krát děkuji. Já děkuji, že jsem tady mohl být a zdravím všechny. Přeju krásný večer. Naschledanou. Mějte se.